zdravím, něco na mě, dám si latte oříškové, hned! A jakou velikost? Veliký, největší, grande, nebo co? A na jaké jméno to bude? Adolfín! Adolf E-E-N! Tak se to píše. Ale rychle, nemám čas, Rockstar má hlad, ještě nestýdal. Tak jo, tak malý moment, bude to hned. No, čekám. A je to zadarmo, nebo za peníze, já nevím. Je to za 119. Rockstar, vyndej kreditku, vypni to na chvilku. Už. Musí to pípnout, teďka. Dobrý, Rockstar, schovej si tu kreditku, a to nikdo nevidí. Dáte si coka? Můžete. Honka! Je to kafe už hotový? Rockstar, utíkaj!